A vlastně to poslední, co je, já tady mám, je vlastně plánování streamu a mám tady napsáno neustálý posun. Já si myslím, že, já si myslím, že v čem je vlastně specifický ten, ten Twitch, jak to vidím já, právě třeba oproti seriálu, je, že ty vlastně jako nahodíš nějak seriál a minimálně celou jednu sérii, potom druhou musí být větší, lepší, větší výbuchy a podobný, to všichni víme, známe. To neříkám mm -hmm. nic objevného, ale po celou dobu té série stačí jenom udržet laťku, jako hotovo. Mm -hmm. Rovnou, jakože fakt nemusíš stoupat, jako možná v dramatičnosti, ale to je všechno, to už je jako na scenaristovi. Ale výpravou, víš, a takhle jako efektem, to nemusí být jako furt lepší, lepší nebo jako jinší. A streamy přijde to je můj osobní názor, by specifický v tom, že cítím za svou jako rok a půl působení na Twitchi um, určitý tlak um, a na to, aby, aby vlastně, aby, to, aby, streamer neustrnul, že vlastně jako jakmile budeš dva roky jako furt mít všechno stejný, tak, um, Takže najednou uh, buď to lidi začnou chodit jinam. a teď nemyslím, že to musí být hned nová forma. A teď stejný jo? v čem myslíš? Jako? <laughs> uh, no právě, myslím, že fakt by si jel <laughs> furt třeba stejnou hru, že by si furt jako jo. by to grandil, nebo by to byla ta tvoje main hra a vlastně nic se nemění. K tomu si mm -hmm. ani nepřihodil žádný nový event, nebo si neudělal to, že se jako vidíš s divákama naživo, nebo nevymyslíš mm -hmm. nějakou futureu vedle, anebo nepřidáš nějakou jako interaktivitu. Že vlastně jako mám pocit, že. Um, proto tady mám to plánování streamu, že co tady mám já napsaný za poznámky, je přečtu, jako dezolát úplný, ale že posun je nutný a nemusí být velký, že vlastně jako lidi ocení určitou jako novinku, uh, protože mají ano. pocit, že ten stream se nějakým způsobem hejbe. Myslíš si to taky nebo ne? Je mi že ty se spěl kvůli té interaktivitě, protože vím, že ano. ty na to tolik netlačíš, ale nemyslel jsem hmm? jenom to. Ne, ne. Uh, já s tebou v tomhle jsem částečně souhlasím a. Uh, ten, jako ten určitý posun tam jako je nutný, otázka je v jakém směru. Jestli je to třeba v tom, jak komentuješ tu hru, nebo je to právě že jo, v emotech, protože já třeba za sebe, no já jsem na emoty nešahal rok a půl možná, mm -hmm. a mám, mám pocit, že ani nemusím. Jako, mm -hmm. Víš, že mě vyhovují, ty, co tam mám, nechci je no mít. A vím, že třeba bake je prostě mění třeba každýho čtvrt roku, protože má třeba tematický nějaký. Mm -hmm. Já tohle nechci dělat, protože mě vyhovují tak, jak jsou ale mám pocit, že třeba ten posun u mě byl jako někde jinde, jako by třeba jako kontentově, jako jinde, že jako se věnuju víc jako dalším věcem, víš, Kapu. nebo uh, takhle to je myšlený. posun jako, Ano, že obsahově, že tam ten posun jako, no. jako vždycky je nějaký, uh, ale uh, nemyslím si, že nutně musí být v tom, že každýho čtvrt roku budeš mít nový alerty to se ale jakoby, nebo. Jo, jo, jo. To je právě to, co jsme říkali, že to může fungovat, ale je dobrý to nedělat často, ano. protože cokoliv to děláš často, pak přestane fungovat. Hm. To je jednoduché, hmm. jednoduchý pravidlo. Ale uh, jakože mně přijde, že je to právě dobrý v tom, že ty lidi ocení, že uh, nad tím přemýšlíš uh, a jako i klidně obsahově. Že prostě teď řekneš tak, a teď přidávám výjimečně jeden den v měsíci na. Do hraní téhle speciální hry, víš, nebo třeba uděláš, že yep. mm, já nevím, budeš hrát deskovku sám, nebo prostě si vymyslíš Go Live podcast, víš, nebo mm. něco takového, vlastně, mm. a najednou vlastně jako na tom streamu něco nového, um, trošku, trošku je tam nový vítr, ten člověk vlastně jako dělá i něco jiného pro ty diváky, a mám pocit, že je to dobrý na tím takhle přemýšlet, um, nezbláznit se z toho, to uznávám, ale vlastně jako trošičku um, to zapasovat. A mně se vyplatilo. To je jako moje rada. Um, a vím, že to říkal i ten Harris Heller. Uh, to je ten jeden youtuber, který jsem představoval na začátku. Mně mm -hmm. um, se hodně vyplatilo uh, dělat uh, obsah mimo Twitch, um, mm -hmm. ale jako kurevsky. Jo. Uh, chce to teda hodně energie a hodně práce, chce to hodně kreativity. Um, a chce to vědět, že to nesmíte dělat jenom kvůli tomu. Já ten jiný content, Krotitele draku, ani tři fotry, nedělám kvůli tomu, aby mi nakonec skončili všichni na megakorporaci. Dělám to proto, protože mě to baví, ale zároveň vím, že to má bonus, že se to může doplňovat. A že vlastně jako můj, moje idea je, že jakoby, i když jsem na homepage, kam jsem se dostal s strašným haluzem a, a trošku svojí oprsklostí a funguje to, že najednou ten algoritmus Twitchovský je pro mě vlastně jako mnohem. Uh, jak to říct, um, hodnější, než kdybych mm -hmm. na tý homepage nebyl, tak ale i přesto si myslím, že to není spásonosný by algoritmus Twitche. Že je dobrý, když ty lidi najednou o tobě ví. Jo, že vlastně jsem si tak řekl, že jako třeba Bake má v tomhle tom hrozně velký jako, jako backup uh, replay. Že prostě jako jo. se prostě nevím, stačí jenom, že si na Twitchi poprvé, jsem to měl já mimochodem u Bakea. Mm -hmm. A to jsem ti ještě vůbec neznal. A jenom jsem si řekl, Hey, ty pičo, to je typek z, z primy <někdy> A kliknu jsem mm -hmm. A to stačí. Jakože vlastně mm -hmm. uh, u mě to taky dost často je, že se mě lidi ptají, ty jsi skrotitel draků? A já říkám jo. Tak jenom to je moje rada, ale chci jenom dát jako fakt velký důraz na to, že um, jen, jen, myslím že to je jako velice poctivá cesta. Uh, je to hodně umorná a unavná a energeticky jako náročná cesta. Náročná. Jo. Jo, a jako by je to moje rozhodnutí a, a je to jako případná rada, pokud by do toho někdo chtěl jít. Protože pak je super, že vlastně ty projekty se mezi sebou pinkají, pokud je to minimálně stejný ano. nebo podobný zásah mám já u všech těch třech projektů. Um, tak potom, potom vlastně jako ty lidi fungují trošku jako, jako míčky v pinballu, Jestli rozumíš, jako mhm. uh, lítají mezi sebou, tak to je vlastně jako um, taková rada. A mám ještě jednu, um, kterou jsem se naučil později. Myslím si, že mi dokonce řekl Roman Rybáček, um, jako jako vlastně, Taky jako, také hodně stojí za mým streamem a občas mi domlouvá nějaké jako zajímavé jako věci do giveawayu a podobně. Um, tak mi jednou řekl, jsem docela čuměl, um, jako že jsem měl nějaký zase nápady, co bych tady dělal jako novýho uh, na streamu a on řekl chytrou věc, jako to je skvělý, ale nevyplácí si to najednou. Hmm. Víš, jako že je dobrý právě si udělat třeba ten plán, jako OK, tak teď jsem prostě v červnu, v červenci, a mám nápady, a tak si je právě jako rozložit, že pořád je vždycky chytřejší. Um... Mít co měsíc nějakou novinku, než mít jako býb, super refresh jako streamu jeden den v roce a potom celou dobu jako úplně furt všechno stejný. Obsah úplně mm -hmm. stejný, všechno furt dokola stejný a nic mm -hmm. se nemění. Tak to je uh, moje rada, kterou jsem zjistila. Teď bude jedna výjimka, protože se stěhuju, tak tam kolem toho stěhování plánuju hodně věcí, ale snažím se myslet vlastně nad případnýma novýma nápadama, co, co bych chtěl třeba streamovat. Jasne. S kým bych chtěl třeba streamovat, což je taky jako novinka, která prostě jako může být zábavná pro ty diváky, mm -hmm. tak nad nimi uvažuju vlastně už, že když to vymyslím a třeba to začínám realizovat, tak si ho v hlavě začínám dávat na nějaký jako time schedule, jestli mi rozumíš. Jako že bylo bylo rozumím, by super na musíš? podzim mm -hmm. prostě možná ten ten nápad realizovat vlastně, aby se jako to... A tady malý doporučení pro Pojď. ty, co jako nad tím takhle uvažujou, mm -hmm. kdyžte si to. No jasně. Velmi často vás budou napadat věci, které by <laughs> byly super. Prelo je skvělý a... to <laughs> o 12 dní později už o tom vůbec nevíte. Mm. Nevzpomenete si na to. Jo, takže tyhle ty věci doporučuju malý notýsek někde mm. u sebe, nebo, nebo na stole, nebo tak. A napsat si tam tyhle si nápady, když vás něco jako napadne. Nebo do telefonu si to pište někam, nebo kamkoliv. Prostě, yeah. Ale pište si to. Yeah. A yeah. jinak prostě na to budete zapomínat neustále. Já mám vlastně takhle jako, měl jsem Trello a teď mám aplikaci Todoist, která právě na telefonu a je strašně jako pro mě intuitivní. Tak je fec, takže prostě jde jenom o to najít, tak která bude vyhovovat vám konkrétně. Ale já naštěstí tohle znám ze scenaristiky, víš, jako že prostě jedeš autem, mm -hmm. teda já nejedu autem, ale jedu v autě s někým, kdo jede autem a uh, najednou mě něco napadne, a vždycky jsem jako, že to je skvělý. No a vylezíš z toho auta a už to nevíš. A Nevíš. No, ale si říkáš, si to je to místo. To <laughs> <chydeš> na <laughs> místo. Tam jsou najednou noví věmi, lidi, kterých chceš pozdravit, že jo. jo? jo a jo. úplně ti to vypadne. Jo. jo. Takže uh, souhlasím, no. Tohle nás učil ještě na vešce. Uh, a pak jsem vlastně chtěl říct jednu zajímavou věc, nebo spíš takovou jako za, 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 za polemizovat si s tebou, jo. Hmm. S, my jsme se o tom vlastně jako dneska trošku bavili uh, přes čtení se Samarkou, že vlastně jak na tím takhle já přemýšlím, chápu, že ty míň, naprosto respektuju, mm. tak ale vlastně je strašně jednoduchý jako pro streamera vymýšlet ty nové věci, když jsi v hypeu. Když máš hodně jako lidí, kteří jsou milí, nebo když máš hodně čísel, yeah. nebo když jsou štědrý, nebo když jsou hodně komunikativní, to nemusí souviset vždycky jenom za sabama, bych rád jako zmínil. A uh, ale prostě cítíš nějak jako dobrou náladu, že prostě teď to šlape a funguje to a, a, ty máš dobrou náladu a lidi mají dobrou náladu a všechno jako funguje, tak vlastně automaticky, když nestreamuje, ještě napadá, jako, jak bys to mohl vylepšit, jak bys tím lidem mohl udělat ještě jako dál radost, a co by mohlo být ještě jako suprovější a podobně. A to si myslím, že je ta jednodušší část uh, té práce, jako um, posouvat se dopředu. A hmm. dělat ty věci na tom streamu všeobecně. Teď vlastně jako fakt už jako všechno, to, co jsme dneska zmínili, je jednodušší dělat v nějakém hypeu. Uh, myslím si, a to mě zajímá, jestli se taky myslíš nebo ne, protože tady střílím od boku, ale moje nováčkovská zkušenost je, že jako dobrý streamer, nebo fakt ten streamer, který je opravdu jako ten streamer, dělá nebo přemýšlí uh, všechno to, co jsme si dneska řekli, um, i když v tom hype není. Že prostě ano. jako tím vlastně tvoří ten hype. Jako že vlastně to není, že chat vám dává ale na něm... Nebo udržuje, nebo... Jo, na něm jako jezdíte jako surfer, ale mám pocit, hmm. že občas vy musíte jako něco tomu chatu vrátit. A vlastně ale, v tom, ale když jste down, jsou, jsou tak, momenty, tak zase... kdy přesně, ale je zapotřebí jako i uvědomit si, že jsou ty down momenty, kdy přesně jako není ten hype a kdy třeba ani vy nemáte moc třeba dobrou náladu nebo čas hmm. na to přemýšlet a v ten moment jako vlastně doufáš tu schovivost těch diváků, že ti dej tu chvíli odpočinku na to, aby si jako vymyslel třeba něco jiného, mm -hmm. jo, nebo, nebo něco jako zajímavého, nového, nebo téma, jakým způsobem jako zaujmout. Jo, jo ale, ale, že to vlastně jako je o tom, že jako ne vždycky seš jako ne, ne vždycky se ti podaří udržet ten hype za so těch x let, co streamuju, už to znám, jo, že prostě jako máš ty jako down vlny, Kdy mm -hmm. vlastně jako ani nemáš ty nápady a nechce se ti vlastně ani moc přemýšlet, chceš si jenom ten stream a vlastně nic jako neřešit, a ono to přijde časem znova jako to nakopnutí a znova půjdeš nahoru a znova mm -hmm. to pojede jako skvělé chvíli. Jo, jo, jo. A je dobrý vědět, že to jsme tady už řešili a je to fakt důležitý, mm -hmm. je to důležitý, já jsem to taky zažil a to streamu jenom roka půl, už dvakrát dokonce a mm -hmm. prostě když jste down, tak věřte, že budete up, když jste up, tak věřte, mm. že budete down. Jakože mám pocit, že mm. oboje dvoje je docela dost dobrý. <laughs> a budete klidnější, nebudete se jako moc uh, od sebe očekávat, nebudete moc očekávat od ostatních a je dobrý jako trochu svým vlastním tempem. Uh, mm. Svod tady píše jenom jako jednu věc, na kterou mi přijde dobrý zareagovat mojí osobní historkou. Uh, probudit se ve tři ráno se super nápadem hned zapsat. Moje zkušenost je, když jsem psal knížky, že mám za sebou dvě knihy, uh, tak jsem si psal nápady k jedné knížce asi první měsíc a zjistil jsem, že druhý den ráno po sobě nepřečtu, um, takže vlastně nevím, o čem jsou, tak jsem používal je diktafon. <laughs> že diktafon je fakt dobrý. Že si mluvíš, že to jako je takové. ale aspoň jako slyšíš ten nápad, je. takže jako diktafon je ta správná cesta, pokud máte nápad ve tři ráno a zrovna jste se probudili, to <laughs> okay. um, je moje rada. OK. Je tam nějaký dotaz nebo ne? Protože já tady mám pocit, že jsem, že jsem hotový. Spíš ne, myslím si, že byl tam nějaký kus zpátky, byl dotaz. A okay. když jsme řešili streamy, a jako jsme prakticky řešili, jestli jenom jako jedna plus jedna, nebo větší party komunity formát, 4, 8, 10 streamerů menších nebo větších. Mm -hmm. já si osobně myslím, že jedna plus jedna je ideální, víceméně na ty kostrýmy, a, a maximálně do velikosti 4, jako nevíc pro boha živýho, protože už v těch čtyřech je to docela mayhem jako ukočírovat jako nějakým způsobem tu, ko, tu mluvu a to, co se děje a spíš vám bude vyhovovat, když tam nebudou všichni streameři třeba v té kooperaci čtyřech lidí a budou třeba jenom dva streameři, který tam budou na, v té hře. Mm -hmm. A protože v momentě, kdy čtyři lidi budou jako vlastně meržovat čtyři čety, když to tak řeknu, mm -hmm. tak to je mayhem. <laughs> jo, jo, jo jo, jo, <laughs> jo. jo, A je větší pravděpodobnost, že se jeden z nich nebude bavit? je větší ano. pravděpodobnost, že si jeden s těma zbylýma nesedne. Um, a já jsem vlastně nejvíc co streamoval, jakože se streamerama, vlastně s tebou a s Bakem, že když jsme hráli Gloomhaven, uh -huh. ale ještě byl třeba další. Um, paradoxně, jsme říkali, že to nebude lakovat, že jo, paradoxně vlastně kdykoliv co s někým, kdo je, um, kdo nemá svůj vlastní stream a, a je třeba z komunity, a nebo to byl hmm. Matiáš. tak nejsou, nejsou nikdy problémový z zkušenosti. No. A, a, mám pocit, že tím, jak je to další streamer, tak je to entita, která vlastně stejně ví, že si taky jako vy dělá svůj vlastní obsah a tam se to vlastně začne v tu dobu střískat. Je to normální, to jako nenadávám no. na to, jenom to pojmenovávám a ty většinou bývají problémový, protože tam najednou mm -hmm. jako vzniká určitý tlak, já to chci dělat tímhle způsobem a ta druhá strana, já to chci dělat jiným způsobem. Většinou, když mám někoho z našeho, jako z naší komunity, který prostě jenom s náma hraje, tak jsem nikdy snad neměl v životě žádný problém. Jako jo. Protože je zvyklý na to, jakým způsobem streamuješ, Přesně. ví, jakoby, jakým způsobem ty streamy fungují, jak komunikuješ, no. kdy na někoho mluvíš a podobně. Samozřejmě, samozřejmě, jako tady píše, asi záleží na hře. Ano, záleží na hře. Jsou hry, kdy je normální mít třeba 8 streamerů, jako byli různý Us a podobně. Kdy to jsou jako takový ty vyloženě streamerské hry, ale ty jsou dělané na to, že ne všichni spolu celou dobu komunikují, ale spíš jako komunikují každý sám samostatně se svým chatem a občas mm -hmm. se setkají někde, kde jako spolu interagují. Jo, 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 to je, to je jo, jo. To vím, že ještě dokonce teď jsme tu Onyx. Uh, což mimochodem jako zajímavá, teď začíná být jako platforma a, uh, a tomu se taky dostaneme jako v jiným tématu, ale takový jako protipol, mám pocit teď jako právě medmanku a takhle, jako že se začíná kolem toho jako taky schraňovat mm. docela dost streamerů, mně velice příjemných, musím říct. Uh, tak, teď na to co jsem chtěl říct, sakra, o čem se to mluvil? Onyx. Jo, a předtím, na začátku, ty, ty, jsi mluvil, já jsem... To streamování těch, těch jo, super, něký, lidí Tak ty dělali Age of Empires 2, um, vlastně jakoby diplomacy a wow. bylo to jako chytře udělané, že to bylo um, právě přesně jak ty říkáš, že byly vlastně jednotlivé ty grupy a ty si hezky přepínal hmm. mezi nima. A, a, i když to hmm. bylo vlastně, já jsem viděl první tu jejich věci, nevím, jestli to, jestli to dál dělají, vím, že to plánuju dál dělat, ale vím, že to bylo moc povedený a hrozně hezky se na to koukalo, když to bylo dlouhý, um, že to byl hezky ukočírovaný, tam bylo myslím 8 těch streamerů, jestli se napět, to a bylo to jako fakt príma. Mm -hmm. jako, to bylo mm -hmm. fakt dobrý, co jsem čuměl a velké respekt jim. A koukám ještě tady, že uh, v metalikně mě odkázal na uh, Marabu, tak ti přeštu, protože to je spíš otázka mm -hmm. na tebe hodně. Já teda mám taky pak k tomu něco třeba, ale hádám, že budeš povolanější. K tomuhle téma, Uh, jak byste dokázal vysvětlit streamery typu QuickBaby? Rick by si mohl vědět, o koho jde, který 95% času hrajou jednu a tu samou hru, uh, vodko, a většina lidí jsou pro smích, a přitom stejně třeba teď na něj kouká 8k plus lidí. Dobrá otázka, děkuji, Maro. On, on mění uh, to, co u toho dělá, že jo? On nedělá furt to stejný v té samé hře, ale mění jako ty věci kolem toho, ty. Prostě, že komunita mu posílá svoje záznamy z bitev, on na ně kouká. Uh, je to prostě, na Aha, to, to bylo k tomu cool. tématu, jako nemění, neměníš kont, jako content, že jo, jakoby. Mm -hmm. uh, mění uh, ty způsoby, já na ně moc nekoukám, ale jakoby mě, viděl jsem jako na YouTube postupně, uh, jak se mění ten jeho typ contentu vlastně, jakoby, že on mění to, co v té hře dělá a jak jako ty věci kolem toho spíš, než že by jako furt hrál stejně. Mm -hmm. Já protože Pod... podobný jako za mě, koho jako já znám, tak jako vlastně je často tady skloňovaný k snapy, ten taky furt hraje LOLko, mm -hmm. že jo? ale mm -hmm. co dělá podle mě furt nově, je, že furt kolem toho vymýšlí jako do jiný a nový jako eventy. Jo, že to je to, mm -hmm. co on tam jako přidává novýho. Že vlastně jinak hraje vlastně ano. tohle a pak ještě takovou tu karetní hru, která mě hrozně nebaví, z League of Legends. Uh, ne, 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 uh, z League, League of, of Legends je taková, ta, nebo karetní, taková, jako, že máš ty kartičky ty dole. Postavičky, a... No, jo. a hazíš to tam, to je úplně strašný, ale mm -hmm. TFTčko, děkuju děkuju, Black uh, A Shangi. Um, ale vlastně, jako, co já vím, tak to, tak to točí tímhle. A jsem tam, samozřejmě, jako každý jiný streamer, tak udělá stream vánoční, nebo má narosky, nebo, mm -hmm. uh, nevím, pamatuju si, že hrozně hezký měl streamy. Když když byla korona, tak si za sebe dal jako pozadí, green screen, uh, jakože v hobi, hobitíně a, a dal taky yeah. jako hospodský jako tolky a bylo to moc milý, to bylo jako super. Ale ten je taky takový, že jede furt to samý vlastně, jako dokola zbáznění, když vidím k snapy, tak je 99%, že pod ním bude kategorie League of Legends, že jo. To si mm -hmm. myslím, že takhle je, no. uh, OK, já dál nic nemám, čete, takže jestli, jestli Rick taky nic nemá, tak um, si můžeme pogratulovat, že jsme to dneska 2045 zvládli kráso. Dobře mi? No jasně. Ha, ha, ha. Um, dobré, my vás teda máte, nalákáme. No, po, Máte pocit, že jsme ještě něco třeba minuli, co byste chtěli slyšet, co by vás zajímalo, se zeptám ještě teďka. Máte jo. poslední jako minutu napsat otázky do chatu. Přesně tak a nebojte Vící se toho, dostanete. nekousneme vás a budeme upřímní. A normálně jinak prostě upřímní nebudeme, takže toho musíte využít, to je jediná možnost, jak prostě z nás dostat upřímnou věc. <laughs> Uh, my jsme totiž hrozně kecáme na svých ne, streamech. Přesně, přesně. Nic z toho není pravda. <laughs> <laughs> to jsme my dva, přesně tak. Uh, já jsem jenom chtěl, než, než počkáme, jestli někdo něco uh, napíše, ale uh, nezapomeňte na to, že uh, zítra to vyjde na YouTube, Megakarporace rozsekaný do kapitol, takže pokud jste to nestihli hmm. celý, tak se můžete podívat, když tak tam dát follow, budu moc rád. A potom a, to Igor, dáme na. To je dobrá otázka. OK, a potom to dáme a... samozřejmě na všechny podcasty. Tak, půjde. Jak správně odmítnout uh, danou spolupráci a jak najít pasti v některých z nich? To je, skvělá. Hlens, to je skvělá otázka a děkuji za to. A uh, Odmítání spoluprací je vlastně hrozně složitý, protože uh, musíš se to naučit a není to něco, co by si měl od začátku. Uh, nemůžeš na zprávu, kdy ti prostě nabídnou uh, už asi po 60. Rage Shadow Legends, Jiná agentura, protože to pořád nabízí nějaká jiná agentura, to nenabízí furt jeden na ten samý člověk, ale je to přes různé agentury, které tě oslovují, uh, tak jim nemůžeš prostě všem napsat fuck you, protože by ti prostě jako už nikdy od nich nic nepřišlo, že jo? Takže ty jim jako musíš zdvořile napsat, uh, vždycky něco ve stylu, sorry, ale nemyslím si, že to je vhodný obsah pro můj stream a nechci promovat tento typ kontentu například, to je jako formát, který používám já na, svý, na svůj, e-mail, Asim. když, když ti napíšou takovouhle věc. A prostě nechci promovat tento typ kontentu, kde jsou mikrotransakce a tak dál a tak dál, ale pokud budete mít jinou hru, kterou byste chtěli Asim. promovat a, a, prostě byla by to jako normální hra, ne prostě raid, tak mi klidně napište. Jo? A, a, funguje to, protože oni se tě zařadí do kategorie potom a jasně, komunikuje, odpovídá, mm -hmm. budeme mu dál posílat jako řádní newslettery, protože spolupracují s jinými herními klientama třeba, a, a třeba se na něčem jako domluvíme, a, ale nebude mu dál spát rate, protože prostě. Asi jste to viděli na spoustě streamů. Protože prostě. Já prostě. No. <laughs> Já jsem takhle, mám takovou zkušenost vlastně, že mm, já jsem dostal možnost nějaký uh, spolupráce a měl jsem hrát nějakou hru, která nepatří úplně do mého portfolia. Už jsem zapomněl, co to bylo za hru dokonce, protože jsem úplně jako ty dít. A moji modi to budou vidět, tak možná řeknou. Mm -hmm. ale, um, ale jako deal byl je, že to mám si vlastně zahrát jenom jednou. Byla to jako ještě k tomu novinka, jo, že to je vždycky jako, má to svoje plus a minus, co jsme tady řešili, mm -hmm. um, ale... Uh, já, protože jsem tehdy ještě měl Dying Light 2, děkuji princeznu, a protože jsem měl tehdy ještě jako hrozně na sebe takový ty jako, jako, jako správný nároky v tom, jako, že já jsem takový a takový a nebudu nikdy zbíhat ani o milimetr vedle, Um, tak jsem to odmítnul a přiznám se, že po tom odmítnutí uh, jsem si to trochu vyčítal, protože jsem si říkal, ty vole, hmm. jako na jeden den a ještě dokonce komunita mi řekla, že by jí to nevadilo, takže jsem jenom já hmm. debilnil vůči sám sobě, jsem si chtěl asi něco dokázat hmm. uh, a, a vlastně jsem, jsem byl na sebe nasraný. Naštěstí to jako nebackfirelo, že to bylo jakoby součástí ještě něčeho jako s MSI a já s nima teďkon dál velice čile spolupracuju, takže díky bohu za to, ale udělal jsem chybu, vím o tom a chtěl jsem jenom říct, že je nutný, tak jako hnusnou věc, jo, řeknu teda, bohužel pravdivá, že je nutný uvažovat nad tím, že samozřejmě nesmí to být jako šílenost, nesmí to být, kterou nechcete mít na streamu, ale na začátku vždycky je tam ještě ten tlak a taháte za ten kratší provaz proto, protože protože zatím nejste etablovaný jako, že ty spolupráce máte, jestli jako rozumíš. Jako to řekl. Já jo? jsem nad tím vůbec nepřemýšlel, jak to říkáš teďka, protože no. jak už jako dlouhou dobu streamuju, mm -hmm. až mi přijde spolupráce, tak já už prostě neřeším. No, ty máš úplně jinou jako... pozici. Ty můžeš říct ano, jako ne v pohodě, protože jsi jim třeba ano. řekl ano. už dvakrát jo, jenomže jakoby říct no. poprvé ne, je... je... Kurva, jako těžký, protože prostě ty nechceš o ty lidi přijít, že jo. Máš, máš radost z toho, že najednou jako něco vůbec je, může to obohatit ten stream, nějak tě to etabluje. Upřímně si myslím, že vlastně jako naprosto skvěle, jako je to win-win situace mezi mnou a MSI, že už jsem streamer, který má za sebou jednu značku. To fucking hodně znamená, mám pocit, protože to už neznamená, že jsi jako úplný no-name. Um, a, a je ale těžký vlastně jako odmítat, když je to, když je to první, první nabídka, přesně jak ty jsi říkal, tak. To jako děkuji moc, hmm. ale není to můj kontent, tak jsem jenom chtěl říct, že jsem si já sám vědom toho, že, že je spousty důvodů, proč odmítnout, ale um, jsem s váma a je důležitý zvážit, právě třeba jako já u toho dialing light, jestli doopravdy je to něco, co nedokážete zkousnout. víš? To je druhá věc, a já, já třeba tohle z to jako píšu těm lidem, jako když si nejsem jistý. Já prostě jsou, jsou hry, kde jsem si úplně jistý, že to jako nebudu dělat, jo, Miss hmm. Rate. Ale jsou hry, kde si nejsem jistý a kde prostě přijdu za komunitou a řeknu takhle, já napřed napíšu tomu člověku, který mi píše, hele, uh, já tohle z to otevřeně řeším se svojí komunitou, zeptám se jich, jestli o tom cool, mají zájem to nebo ne. A otevřeně prostě mu to jako řeknu, bavím se o tom se svojí komunitou, mm -hmm. řeknu jim, že to je placený, mm -hmm. počítejte s tím. Jo, jako Já tohle z to vždycky deklaruju. Jo, to je taky prostě vždycky a... důležité, to je dobrý to je dobrý dělak, jak to a jsme a řekli. Jako, <laughs> no. Protože, uh, a potom jdu za těma lidma na tom streamu a řeknu, hele dostal jsem takovouhle nabídku, je placená za to, že vám budu tady streamovat takovouhle hru. Já už jsem ji třeba dřív hrál, mám ji jako nějakým způsobem rád, ale neplánoval jsem ji zařadit, Ty zařadit, jste s tím v pohodě. Jo, a většinou okay. je to že jo, jako pozitivní, jo? je to prostě jenom, jako, že u některých nad tím vůbec neuvažuju, jo? třeba měl jsem nabídku od Timberborn, Timberborn se mi líbil, je to hra, která mě baví, <laughs> tam jsem rovnou jako, se neptal ani jako vlastně, jako, Kapu. jsem jenom pak oznámil jako jako že hej, budu mít jako placenou spolupráci, cool. díky tomu, že, nám, jako, že mě podporujete, ale mm -hmm. prostě jako přišla mi tahle nabídka a já ji velmi rád jako vezmu, ale mm -hmm. jsou hry, u kterých jsem si třeba jako nebyl jistý, že o tom jako mají zájem vlastně mm -hmm. a pak jdu že, za tou komunitou a tam se, hele, přišla mi taková nabídka, přijde vám to OK, nepřijde vám to OK, jako chtěli byste, nechtěli byste. Jasně. A <kluz> souhlasím s že to je ještě i o tom, jaký máš tak s tou komunitou, a, že mm. ne každý to má takhle otevřený. Já si myslím, že to otevřený je dobrý, protože to je. Na... Já většinou jako streamer vlastně ve všem, ještě jsem chtěl říct dokonce jednu věc, a ona je k tomuhle. Já jako streamer mm. většinou, a to je i u mě asi vidět různými jako rozhodnutím, mám, myslím, jako dlouhodobě. Mm. Mm -hmm. Protože mám pocit, že to je ta jako správná cesta. Možná se pletu, ale, ale vlastně dost často uvažu právě nad tím, že si třeba řeknu, já nevím, tahle spolupráce vlastně nestojí, jako nestojí moc za to teď. Um, ale tahle, buď to značka, nebo konkrétně, já nevím, entita, víš, nebo, nebo někdo, mm -hmm. um, mě vlastně baví a do budoucna bych s nima chtěl dál spolupracovat a chci s nima být spojovaný. Dž, jdu do toho. I když vím, že vlastně jako teď a tady udělám mnohem víc práce, než za kterou jsem jako ohodnocený. A mm -hmm. občas je podle mě dobrý takhle myslet, že to, vlastně jako to samý, vracím, ti zpátky, jako to, co jsi říkal ty, že jo. To samý, takhle jako je, je tvoje myšlení, podpořím malého streamera. Jakoby, že mm -hmm. teď za to nic nemám, ale třeba se mi to vrátí, ale prostě jakoby baví tě to a určitě jakoby ty ještě máš tu výhodu, že když někoho podporuješ, tak maximálně někam hodíš rejt nebo jdeš někam s ním a hraješ to, co ho baví, to, co tebe baví, takže vlastně tam není už potom nějaká, nějaká energie navíc, ale m moje, ne rada, ale spíš jako můj styl, toho, jak přistupuju k tomu biznesu kolem streamování, je většinou přemýšlet jako velice dlouhodobě, jakože na dva, na tři roky, jakože zatím to beru takhle vážně. Ne ano. tak, jakože se tím potřebuju živit hned teď, ale um, nechci to postarat někde cestou nějakým jako unáhleným um, mm -hmm. nesmyslným krokem prostě. No, asi. Mm -hmm. jo, takže jo, tak. Určitě. Um, vypadá to, že to je všechno? Takže my vám dneska poděkujeme, děkujeme, že jste tady uh, byli uh, v hojném počtu op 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 opět, tak ne občas, opět. A... Za 14 dní se můžeme těšit u mě na je to kanálu. Tak? Téma tak? hardware. Jo. A vybavení kolem streamu. Mikrofony, jo. kamery, co což všechno. Je, což, je zvláštní, což je zvláštní, a ano, u nás to není zvláštní, že to je čtvrtý díl, mohl být možná třetí, ale většina lidí googlí tohle. A já si myslím, že to jako že by to měla být až ta druhá věc, jako že si myslím, že spíš jako že by měli dřív googlit jako co streamovat a, mm -hmm. a ne jako jako má mít webku. Um, a, a, a věřím tomu, že to bude i clickbaitovější jako hardware, mm -hmm. že prostě spousta lidí bude řešit jako jaký se to, jako, jo, jaký jako ne single a single setup PC Přesně. nebo dual dual PC setup, že jo. Mm -hmm. e <laughs> je to tak, no, je to tak. Uh, souhlasím, jakle, že málo kdo tomu rozumí, jenomže těch tutoriálů je triliarda. Víš, jakože že po internetu už mm -hmm. jako rozsypaných hafec. a ale hádám, že většinou vlastně asi v angličtině. Takže to bude uh, za 14 dnů téma. Důležité je zmínit, že to bude Urika, on to už říkal, ale pro jistotu, uh, takže na jeho kanálu Rick On Air. Uh, no a my se tady s váma rozloučíme. Um, s tím, že já do streamovat uh, asi Artuše, já ale taky. spíš si myslím, že budu jako keca s chatem, že já jsem tady týden nebyl, takže to vidím, takže vůbec jo. uvidíme, jestli se k tomu dostanu. Ty se zpropaguj, co jdeš, do čeho jdeš ty, ať, ať, ať případně. A Já jdu hrát Dead Souls, já se na ně hrozně těším. Jo, Mě nefungovala integrace jsi, a... uh... bohužel jsem se do toho zažral. Ty jsi, jsi to viděl Andrej. že jo? Ty jsi to viděl u no, no, já jsem to, Ale já v tom mám jako kvanta hodin, víš, který jsem jako neodstreamoval, protože jsem to hrál na Nintendo Switchi. Jasně, A, odehrál toho jako mraky, a pak mi to Andrej připomněl, že ta hra existuje a já úplně, ne, já jsem to právě, jo jo. já jsem nesmím. to viděl, já, no, jsem no dokonce, jsem tam, že... já jsem dokonce viděl nějaký tvoje reakce, jakože uh, u něj v chatu, víš, tak jsem si říkal, jako, je. ježiš, ten je jasný, tak to mě docela dost, um, to mě dost pobavilo. Tak jo, uh, takže se mějte hezky, když tak jdete s Harikem, pokud chcete vidět Dead Cells, uh, já tady jenom budu překlápět uh, podcast do mého streamu a chvilku bude trvat, než to tady všechno zresusituju, protože mám jiný setup, si. Riku, ty se mi hlavně neodpojuj, ještě chvíli. Uh, Já, vy všichni ostatní, no. vlastně co půjdete do háje, tak moc krát děkujeme, že jste tady byli. Děkujeme i lidem, co se dívali třeba na YouTube, budou nás poslouchat na podcastech, že nás tím podporujou. No a za 14 dnů zase tady. Mějte se. Čago. Čou, čou. Čau. Čau, čau. ciao, Čau.